Ty máš normálně vlasy jak netopír. Potvoro. Hej, tady ten kopec se mi nelíbí vůbec. A tady do toho kopce úplně tam, jak už vyjíždíme, tak to tak trošku nabere rychlost. Všimla jsi? Nevšimla, že? Ticho. Ty všimla jsi trochu? Nevšimla, že? Úplně bolí. Tak to vnímej. Břicho. Ježišmarja, že Klidně. na ten výhled. No krásně, ale čum, že za chvíli. Teďka přibere, vidíš? No. Hledej brýle, na zemi. Ne, tady všechno. Na zemi. Tady v zatáčce. No, je tady někdo. Hej, pamatuj, že máš brzdinu. Ty jsi piče. Hej, ale takže jsem to předtím nezabrzdila, jo? Jo. Já se tam vidím. Ticho, už nás slyší. Nevím, co dělají, ale... Ty nezapomeň brzdit. Mám to blízká. A jo, to je rychlost jak prase, že? Brzdí, vole! Tam to bylo nacené, že? Je, ještě jeď. Ježišmarja, my musíme mít vlasy. Ježiš, piče. Že ten si hraje na autě, vole. Tak dobrý. Počkej, já jsem připoutaná, vole. Mamo, pomoc. Mamo, pomoc.